Karneval, ples, maškarní rej. Zábava jak pro malé, tak i velké. Nejrůznější typy čarodejnic, princezen nebo třeba vodníků tančících na parketě. To jsou dětské maškarní plesy. O víkendu se přišly děti společně pobavit do kulturního domu v Prušánkách. Každý rok to organizují skauti se střediska Mikulčice, pod které vlastně spadají Prušánky, Moravská, Nová Ves, Lužice a Mikulčice. Letos to máme v duchu vodního světa, ale spíš organizátoři jsou tak převlečení, rodiči většinou mají masku už předem koupenou, takže je to takové namíchané. Přesto bylo v sále vodních masek hodně. Námořníci, piráti, mořské mušle, hastrmani. Ti nejvtipnější pak byli oceněni. Já jsem za Indiánku Šoči. A kdo vyráběl kostým? No, koupili jsme. Já jsem za vodnici. Kdo vyráběl ten kostým? Já, maminka. A jak dlouho vám to trvalo? Asi tak 5 dnů. Kdo maloval ten obličej? Ségra. Ropná skvrna. Koho to napadlo, takový kostým? Mamku. A jak dlouho jste ho vyráběli? No, 2 dny. Skauti z Mikulčic si kromě tradiční diskotéky připravili pro děti také soutěže a na pódium přizvali kouzelníka Šeklina. Ve Tvrdonicích se na maškarním plese nekouzlilo. O zábavu a show se postarali dvě energické ženy, takzvané tetiny z Brna. Roztančili nejen děti, ale také rodiče. Maškarní ples pořádá základní škola Tvrdonice, ale už po několik let ve spolupráci s obcí Tvrdonice, takže oni nám přispívá hlavně na tu produkci, že je to čím dál dražší. Snažíme se zavolat vždycky někoho, kdo je zajímavý pro ty děti, aby to byl vždycky někdo jiný. Já bych ještě touto cestou chtěla poděkovat všem rodičům, kteří nám věnují dárky do tomboly, jinak bez nich vlastně ta tombola by nemohla existovat. Od nejmenších sotva chodících broučků a myšek měly starší děti masky dokonale promyšleny. Například domorodé tanečnice byly vystrojeny do nejmenších detailů. Ty máš rád kosmonauty? Jo. A kdo to vymyslel, ty nebo mamka? Mamka. Já jsem ty za policajta. Co to máš za domeček? Já mám ještě brášku Filipka, který je za krtečka a bydlí. Kdo ti chystal kostým, maminka nebo ty? Maminka to na poště kupovala, naše to na Facebooku. Můžete říct, co máte za masky? Co to je konkrétně se představit? Jakoby nemocnice, jakože různí ti, jakože třeba z ordinace Růžové zahrady a tak. Právě parta z nemocnice vyhrála první místo. Druhé byly africké tanečnice a třetí, u českých dětí velmi oblíbená dvojice, Křemílek a Vochomůrka. Sladkou odměnu si ale nakonec zasloužili všechny děti.